Tak čus. Season 1, episode 5. Jsme tady na orchidejových loukách pod Slovanskou horou. Myslíme si, má to tady dva listy. A takový klasický charakteristický tvar, že to je ve mení dvou listí. Tak to vypadá takhle, tam je nějaká cedule. Jsme si sfotili, je to taková loučka. Udržovaná. No, tohle to je předmět našeho zájmu. Vemeník dvoulistý, respektive sekundární předmět našeho zájmu, protože tady měla být pětiprstka hustokvětá. A tady to má někde ty dva listy, ty dva listy to má takhle, takhle jako smotaný trochu. A je to on, podle nástěnky jsme ho bezpečně ztotožnili, bych řekl. Takže vemeník dvoulistý. Řekni mi, co jsi tady viděl za kytičky, Bobe? Co jsi tady viděl za kytičky? Petr Klíče. Petr Klíče, starý zaschlý. Co jsi viděl? Tu sedmikrásku velkou, jak se jmenuje? Koprtina. Koprtina. A ta voňavý se jmenuje jak? Podíval. Jak jsme si minuli mezi rukama, to je mateří douška. Podíval. A ještě jsme tady viděli vemeník dvoulistý, Bobe. Bobe, to nemůžeme utrhnout, to je vzácná. Když až tak vzácná není, protože už ji nacházíme na každém rohu. To je okratice bílá opět. Co to je? Tlustice. Tak Bob si myslí, že to je tlustice. A my se přikláníme k tomu, že to je okrotice. Zase bílá. Správný youtuber musí mít nějaký unboxing. Takže my unboxingujeme tady tuhle tu knihu. Takhle ji vysyp z toho akorát. Ona je těžká. Takhle ji otoč. A bacha. A co to je za husto knihu? Takhle mi natoč tím písmem. Není to jako úplně nejvíc hot novinka, už to vyšlo kdysi, ale jsou to, zavři tuhle tu, jsou to minerály Českého středohoří, Bobe. Máme další zdroj, kde můžeme se inspirovat. Co to je? Nevím. To je kámen. To je kámen. Ještě tady máme takovýhle mini bonus. A to jsme dostali včera od Jakuba a Peti Tříškoucou, a to je tady tato stará komaňská drahé kameny kolem nás, a není tady tento ikonický opal z dubníku, prostě to je mela. Teďka jedeme hlavně tady tento orchideje Českého středohoří. A tohle je stavač, tohle je stavač. Možná, to ještě nepoznáme. A tohle? To je bradáček vyčitý, tady píšou. A tohle jsou tři bradáčky. Tři bradáčci. A tak. Dneska jsme viděli, Bobe, vemeník dvoulistý.